U epidemické situace ještě zůstaneme. Na dálku zdravím Pavla Pavlíka, krajského radního pro oblast zdravotnictví Středočeského kraje. Hezké odpoledne. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. Na úvod prosím, jaká je situace ve středočeských nemocnicích? A to ať už z důvodu obsazenosti pacienty, kteří mají potvrzenou nákazu COVID-19, ale například i kolik zdravotníků je v karanténách a izolacích? Tak začnu těmi pacienty. V současné době k dnešnímu ránu jsme ve středočeských nemocnicích měli zhruba 210 pacientů s onemocněním COVID-19, což je drobný nebo mírný nárůst oproti minulému období, ale pozitivní zprávou je, že z toho je pouze 18 pacientů na intenzivních lůžkách a tam se projevuje ten efekt, že Omikron pravděpodobně bude mít pozitivnější vliv nebo nebude mít takový dopad na těžkou na závažnost průběhu. Co se týká personálu, tak tam je situace o poznání horší než v minulých vlnách. V současné době máme zhruba 700 pracovníků, kteří jsou v izolaci a dalších zhruba 300, kteří jsou v karanténě, což znamená, že se potkali s rizikovým kontaktem. Způsobuje to nějaké komplikace a problémy? Třeba omezuje to chod nějakého oddělení, kde je právě hodně zdravotníků v izolaci či karanténě? Tak naštěstí se to neprojevuje tak, že bychom měli celé oddělení, ve kterém by naši pracovníci byli v karanténě nebo v izolaci. Prolíná se to napříč všemi odděleními v každé nemocnici, ale nicméně samozřejmě musíme převádět ty pacienty, ten personál právě na oddělení, kde potřebujeme mít zajištěný plný provoz. To znamená, ano, v některých případech dochází k drobnému omezení elektivní péče. Co se týče očkování, tak my jsme dnes během našeho vysílání mluvili o tom, že některá centra očkovací už končí, zavírají, protože klesá zájem o očkování. Jak je to třeba ve Středočeském kraji, které jsou třeba stále ještě k dispozici a které se zavírají? Zatím provádíme očkování ve všech očkovacích centrech ve Středočeském kraji, to znamená ve 22 očkovacích místech. Máme 4 mobilní týmy, ale je pravdou to, že za posledních zhruba 10 dnů ten zájem o očkování poměrně razantně klesá. My pravděpodobně budeme přecházet do takzvaného standby režimu, to znamená v každém očkovacím místě bude pracoviště, kde se bude provádět očkování, ale už to nebudou tak výrazné kapacity a nebude to tolik pracovišť, abychom prostě ty zdravotníky mohli uvolnit právě pro práci na odděleních. Třeba i podle informací, které máte, jaký očekáváte ten vývoj v následujících týdnech, že se situace spíše uklidní, že se víc zdravotníků vrátí do práce a nebo se připravujete na situaci horší, to znamená vymýšlíte nějaké krizové scénáře? Tak já předpokládám i podle posledního čísla ze včerejška, že ta čísla půjdou dolů. Doufám, že se potvrdí ta prognóza od pana profesora Duška a že máme, že buď jsme teď na píku, nebo už začínáme tu drobnou sestupnou trajektorii. Nicméně samozřejmě jsme připraveni ještě na zhoršující se situaci a věřím tomu, že to ve středních Čechách, ale nejenom ve středních Čechách, ale v celé České republice zvládneme. A ještě jedna oblast mě zajímá, a to je oblast v sociálních službách. Jak jsou na tom pracovníci s izolacemi a karanténami právě tam? Tak ani tam se omikronová nákaza nevyhýbá, ale tady musím říct, tak jak jsem hovořil s panem kolegou Hrabánkem, tak tady se nám výrazně projevuje vysoká proočkovanost v sociálních zařízeních, a to jak u personálu, tak u klientů. Takže máme drobná ohniska, máme i několik pracovníků personálu, kteří jsou v karanténě nebo v izolaci, ale není to žádný fatální dopad a situaci i v sociálních službách zvládáme naprosto, nechci říkat v pohodě, ale dobře. Pavel Pavlík, děkuji vám za vaše odpovědi a přeju hezké odpoledne. Já děkuji vám a přeji hezké odpoledne vám i divákům.